Takže ahoj, já vás vítám u nového videa, opět ze zahrady. A já jsem tohle video, i když jste si teda mnozí psali, že byste spíš chtěli video z dílny, s novinkama z dílny a že vás baví koukat vždycky na kytky, když vám ukazuju, jaký jsou ceny, tak bohužel já teď jako v té dílně toho měl tolik, že jsem to nestíhal a hlavně ty kytky docela rychle, teď vždycky jsme přivezli zboží a za chvilku byly pryč, takže jsem to nestíhal natočit a naplánoval jsem si to tak, že vám nový kytky natočím, až navezeme trvalky, což bude příští týden, asi to nestihneme, ale ten další, takže bych vám ukázal spíš už trvalky, protože ty balkonovky už jsem vám ukazoval a už jsou prostě pasé. Ale uvidím, třeba se ještě něco změní, ale myslím si, že ne, že spíš asi až ukážu trvalky. A ještě furt čekám, že mi přijede takový jedno nový zboží, tak to vám chci taky ukázat a ještě furt nedorazilo, takže až to všechno dorazí, tak vám to natočím. A proč ten vlog točím? Tak jednak z toho důvodu, protože jsme se včera byli podívat na koncert Evy Farný, která v rámci Vodňanských rybářských dnů tady vystupovala a já už jsem jí asi třikrát její koncert vždycky někde propásnul. Jednou jsme na její koncert přijeli pozdě, když zrovna jako končila na jednom festivalu. Po druhý prostě vždycky mi nějak utekla a konečně jsem jí teda stihnul. Takže vám teď dám pár záběrů, co se mi povedlo natočit, takže to vám sem teď střihnu. Dobne všechny lampy, i když v nich je čaj, já tančit budu stejně, vždycky řeči mám. No a taky jsem se rozhodl tohle video natáčet, protože jsme začali stavět plot, takže vám chci ukázat, jak stavíme plot. Taky vám asi ukážu zeleninový záhony, protože to docela jako tady bují a zjistil jsem, že vás to docela baví. Ukážu vám, co tady momentálně kvete nebo je před květem a tak, takže jsem se rozhodnul, že udělám zase takovejhle jako vlogísek ze zahrady a doufám, že vás bude bavit tak jako vždycky. No, takže tak. No a teď vám teda ukážu asi jako první zeleninový záhony a pak se vrhneme asi na plot. Tak, já zeleninový záhony vezmu od toho, který vypadá, že je nejchudší, ale v létě bude asi úplně nejbohatší. Tadyhle mi podél plůtku roste hrášek. Pak tady roste, tamhle jsem zjistil, že asi roste slunečnice, ta snad by se měnila z loňského roku. Pak tady jsou už nakládačky, okurky, tohle by měly, myslím, být nakládačky. Tady se mi povedlo, nevím, proč jsem to sem vysel, ale okrasná barevná kukuřice. A tady už jsou dýně, těch je tady strašně moc. Je tady jak Hokkaido na jídlo, tak jsou tady okrasný halloweenský obří kukuřice. Těch je tady fakt strašně moc. Já si jako plánuju to, že jsem takový jako magor, že bych chtěl udělat nějaký jako dýň obraní nebo něco takového. Je tady toho x rostlin, poroste to podle mě kilometr na šířku i kilometr na výšku, až se to rozroste, protože jsem tady toho jako fakt vysel strašně moc. Takže to je první záhon. Druhý záhon hned vedle, tak ten je trošičku veselější a barvnější a zelenější. Tady krásně kvete šniklík. Tady petrželka, ta je taky teda úplně ohromná, jako tím, že tady dřív bývaly krávy, vlastně tady na tom pozemku, co máme zahradu, tak je to tady prohnojený a takhle brutálně prostě všechno jako roste, prostě nádhera. Tady hned vedle je mrkev,
tadyhle jsou i mezi mrkví. Papriky jsem tam, protože už jsem je neměl kam dát. No a tady je ohromný libeček letos. Takhle obrovský libeček jsem v životě neměl. To je prostě pan libeček. No, tadyhle je asi nějaký kopr a mezi tím řeřicha. A tady je i trochu majoránky, tu mám tak jako asi na třech místech, takže tadyhle je jako majoránka. A hned vedle na dalším záhonu, tak letos mám poprvý. Takhle, mně se vždycky česneku dařilo, ale letos prostě tenhle česnek je úplně boží. Vyrostly úplně všechny česneky. Já jsem si nechal z loňského roku sazenice a vyrostly úplně všechny. Mají takhle prostě nádherný natě. Tak jsem zvědavý, jaký budou mít jako plody ty česneky. Je úplně nádherný. Tady hned vedle je mrtě salátu. Tady je trochu cibule. Ještě další cibuly mám jinde. No a tady jsem to přehnal s koprem. Takže tadyhle je 3 km kopru. No a na posledním zeleninovém záhonu, ještě mám teda zeleninový záhony jinde, tak to vám ukážu taky, ale tohle jsou takový hlavní. Tak tohle je divoký špinát, výborný, on roste takhle do vejšky. Protože klasický špinát má většinou radši chladnější teploty. Tenhle se může, ten na plném sluníčku, roste do vejšky, udělá tak jako pohledově, jako takovou jako takový živý plod, dejme tomu. Já normálně zubu tyhle ty listy i jako takhle čerstvý občas a on pak i vykvete a vysemení se a každý rok vám prostě poroste na tom samém místě. Je to super, super věc tenhle divoký špinát. Klasický špinát už vlastně asi třetím rokem nepěstuju. Pak je tady nějaký celer, takže tadyhle mám celery, tadyhle nějaký rajčátka, tyhle ty jsou teda malý, tadyhle je lebeda, pak je tady růžičková kapusta a hned další rajčata. Těch letos nemám tolik, já jsem loni měl asi 20 rajčat a pak se to nemohlo ujíst, takže letos jsem takovej skromnější s rajčatama. Tady hned vedle jsou takhle nahusto řetkvičky. Protože já jsem je vysel na dvakrát, protože poprvé jsem je vysel a furt nelezl, jak jsem si říkal, tak to vyzobali kosáci nebo co, já nevím. Tak jsem vysel další várku a podle mě vylezly i ty původní, takže tady je mrtě řetkviček, tady další papriky a tadyhle kedlubny, ty budu muset rozsázet, až povyrostou. Tadyhle ještě nějaký bylinky, tadyhle je mateří douška klasická. Tadyhle mám vysetý laskavce ocasatý, já jsem je letos vysel dost pozdě, takže jsou mrňavý, ale oni rostou dost rychle, tak si je pak rozsázím do záhonu, pokud budu mít ještě kam. No a tady je takovýhle kruhovitý záhon s takovýma vysokýma kulatinama. A tady rostou, prosím vás, tady taková všeho. Tady jsem dal fazole, aby to tak jako obepnulo dokola. Dal jsem sem ačokči. Tamhle je lufa, takže tady je úplně všechno. Tamhle je dokonce hrachor. Jsem si říkal, aby to jako kvetlo i barevně. Ačokča dokonce už kvete. Přijde mi teda, že kvete dost brzo, ale já taky jsem jí dal dost brzo ven. A akorát mě štve, že se tak jako plazí blbě. A furt jí, jenže ono už se tady chytla, no, tak už ji takhle nechám. Tak jsem vůbec zvědavý, mám jí poprvý životě tu ačokču, nevím, jestli to vůbec budu jíst, nevím, jestli mi to vůbec jako chutnalo, mě to asi moc nechutnalo, ale zkouším to. Takže jsem na to zvědavý. Tak další věc, když teda odskočím od zeleniny, když jsem tady v blízkosti, tak další věc, která se tu stala, je ta, že Milanovi se nelíbil můj záhon z cihel tady na tadyhle cty. Tady jsou převážně netřesky, takový jako skalničky. Takže vyměnil cihly za kameny. Jako, je to hezký, ale je to méně praktický, protože ta cihla víc držela tak jako vodu. Ale je to pěkný. A přijde mi, že se to opticky tím kamenem trošku jako zvětšilo, než to vlastně bylo. A takže jsem si dodal ještě další kytky, dal jsem sem dneska macešky, tyhle jsou ještě nenakvetlý, ty jsem si pěstoval později. Tadyhle jsem dával nějakou šruchu, ale tu už jsem dával před pár dněma, ta už je těsně před květem, dal jsem sem lobelky a už nevím, co jsem sem dal, trošičku jsem to jako doplnil těma kytičkama. Protože ty netřesky jsou vlastně jenom takový jako dozelená většinou, takže aby to tady trošičku i jako kvetlo.
Další zeleninový záhony jsou tak jako tady mezi kytkama. Tadyhle mám všechno na věnce, na sušení. Tady jsou slaměnky, tamhle to je statice, pak tadyhle slunečnice barevný, tadyhle nějaký bělotrny, zase majoránka, pak chytají tatariky, jsou tady, to mám všechno na věnce. A mezi tím, protože už nemám kam dávat zeleninu, tak je tady třeba zelí, který teda tam na tom záhonu, co jsem vám teď ukazoval, jsem vám zelí vynechal, protože tam jsem teď konho dneska vysazoval a tady koukám, že už to stíhá žrát bělásek, jako jo. No tak to je vrchol. No, pak jsou tady papriky, je tady celer, jsou tady kedlubny, tady je taková jako všeho chuť, když nemám co kam dát, tak to prostě prsknu tady, jak se to tady, víte co? Tamhle okus dál je zbytek cibule a tady další záhon s okrasnou kukuřicí. Jo, tady je na půlce kukuřice, na půlce cibule, vůbec nevím, jestli se tomu bude dařit dohromady. A tohle už jsem vám všechno ukazovala minule, tadyhle jsou další věci na sušení, tady jsou ty tatariky, tady jsou teda malý, tadyhle pak je plevel, ale mezi tím je i černucha, tamhle je okrasný hřebříček, tamhle sedí kačer pod stromem, jinak kachny už se nás tolik nebojí, pak tady, teď ho trošičku vyplaším, jak k němu přijdu, teď stane určitě. Jinak tady v tom bordílku už vykvetli, tady si představuju luční kvíti a už to docela kvete. Hele, kočer sedí, vůbec se mě nebojí, už si na nás zvykli. Tady ale ona už zavírá, vykvetla sluncovka, je tady tato oranžová a pak je tady taková krémová, bílá. Já tam úplně nechci chodit, aby ho neplašil toho kačera. Tamhle kvetou vlčí máky, nebo teď zrovna opadaly, musím si ostřihat makovičky, protože taky používám do věnců. Tadyhle mám barevný chrpy na čajíky, protože to dávám zase do čajových směsí. Tady toho tak jako hodně, ale první teda vykvetla ta sluncovka, z čehož mám radost, protože ta se ráda semení. A příští rok tady pokvete prostě všude, z toho mám jako ohromnou radost. No, pak s váma teda obejdu jezírko. Jinak posledně mi někdo do komentářů napsal, že máme špinavou vodu pro ryby, tak prosím vás, posledně já jsem se tam hrabal, zrovna jsem do jezírka ten den lezl a takže jsem rozčeřil vodu. Dneska jsem zrovna, protože kachnám... Hepčík. Protože kachnám jsme dali tamhle korejtko se zrním, kam se teda chodí, ale oni si to rádi i loví z vody, takže prostě jim hážu pšenici do vody, takže teď trochu té pšenice plave i po vodě. A hlavně my to jezírko nemáme úplně jako takový, aby bylo koupací, ale jinak je ta voda čistá. Teďkon trošičku zezelenala, nebo je taková skalená, protože na dnešek zrovna jako docela pršelo v noci, takže ta prostě ta voda je trošičku kalnější, ale jinak je ta voda čistá, prosím vás, normálně, když to není teda skalený třeba po dešti, tak vidíte krásně až na dno, tamhle jsou kameny, tam je leknín, nebo on teda vymrznul, ale vidíte prostě 40 cm do hloubky prostě vidíte, pak už je tam tma, jako tamhle určitě nevidíte, tam největší hloubka, tak tam na dno vidět není, ale normálně je to čistý, prosím vás, to je zírko a rybičkám se tam daří se tam všemu, jo, takže to jsem jenom chtěl jako říct. A tady teda vykvetla tato ta okrasná tráva, oni teď ty trávy jako vykvetly všechny, tadyhle ten druh, tohle nějaký druh ostřice, si myslím, tak ta teda taky kvete, všechny jsou teď tak jako v květu a všechno se to po těch mrazících, který přišly, jak se oteplilo a pak ještě přišly mrazíky, tak se všechno tak jako zaseklo a teď se to všechno začíná jako znovu probouzet a znovu bujet, takže z toho mám radost. A kolem jezírka se to moc jako nezměnilo, jediný co tak tadyhle vykvetla lupina, která je zajímavá tím, že loni měla bílou barvu, ale to má fialovou barvu, což je zvláštní. Tadyhle kolem ní rostou další, tady jsem vysel ještě jiný barvy kolem ní. Ale je divný, že teda letos kvete fialově, když kvetla jakože bílé loni. No, tak mě to překvapilo. Pak jsou tady kosatce, ty už jsem vám ukazoval v minulém vlogu, ale to jsem vám ukazoval tamhle, tam už odkvetly. Tady teprve nakvejtají a tady
Tady dle se jim úplně asi jako nedaří, nerozrůstají se tolik, jako se rozroste tamhle. Jinak, co se týče třeba denivek, tak ty letos taky moc nerostou do šířky. Trošku se tím mrazem zasekly. A teď se tak jako probudili po tom mrazu a místo, aby se rozrůstaly, tak rovnou jdou do květů. Prostě už začínají dělat poupata. Takže brzy pokvetou i denivky, stejně tak brzy pokvete tenhle ten dračík. Tadyhle nějaká echinacea. A tady asi nic moc nekvete. Letos mi hodně narostla tadyhle stá. No. A teď nevím, jak se jmenuje zase. No, nevíte. A narostla hrozně jako rychle. Loni už teda touhle dobou kvetla. Ale nebyla takhle do šířky rozrostla. Ale loni teda neměla na sobě mšice. Letos na ní jsou prostě mšice a štve mě to, budu to muset prostě něčím postříkat, protože mě to štve. Ale zatím teda jsou jenom tadyhle na té rostlince, zatím do zeleniny se nic moc nepustilo. Tamhle už kvetou karafiáty, začínají nakvítat. Tadyhle ta rostlinka, já popravdě jsem úplně jako tupej a nevím vůbec, co je tohle za rostlinu. Já jsem si celou dobu myslel, že tohle je plevel, tak jsem to plel a plel a plel jak blázen. Vůbec si neuvědomuji, že bych tohle měl někdy na zahradě a babička mi říkala, no to neplejte, nějaká kytka. A já popravdě vůbec nevím, fakt nevím, co je tohle za kytku. Nevím, netuším, jsem prostě blbej. Netuším. Prostě i zahradník neví úplně všechno. No a jinak tady nic moc zatím neroste, tamhle už je zase kačer, tak ho nechci rušit, tamhle začíná nakvítat první lilie. Jo, ještě vám ukážu, my jsme se báli, že nám odešel tenhle ten bambus. A nakonec z ničeho nic během 14 dnů tady udělal takovýhle krásný výhony. Zatím má furt jenom slabý, on normálně, my jsme si ho odrejpli, u rybníka, kde je obrovské množství toho bambusu a my jsme si urejpli takový dva malý koláčky a tohle je vlastně jeho třetí sezóna, ale i s přesazením a tam teda rostou takovýhle prostě bambusy, tak nám teprve jako slabí a ani neroste tak do vejšky, ale báli jsme se, že odešel a nakonec z ničeho nic během 14 dnů takových jako výhonů, tak z toho mám radost, že tady ten bambus jako přežil a že vyrůstá novej a už začíná dělat, nebo letos udělá takový hezký kompaktní keř, tak z toho mám radost. Takže update nakonec, tohle je stračka neboli ostrožka a tamhle na té mrše, co jsou ty mšice, tak to je taky ostrožka, ale trošku jiný druh zase, takže asi tak. Já jsem si to trošku myslel, jestli to není ostrožka, no tak vidíte, jak jsem blbej, takže ostrožka. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. No, a další novinku, kterou máme, tak je tahle ta krásná borovice. Tahle borovice se tu Milan koupil. Zahradnictví a já teda stromky v zahradnictví nemám zatím, takže ho koupil u konkurence, což mi teda nevadí, ale je teda hezká a je to zakrslá borovice, ale zakrslá v uvozovkách, vyroste maximálně 3 metry do výšky, takže vlastně působí dojmem, že je to velký vlastně strom, ale zároveň to velký strom není. Takže já jsem chtěl borovici prostě, ať je to tu různorodý v tom lesoparku časem, takže už máme jedli borovici, smrk, javor, tamhle máme buk, který jsme si přisadili nový, ale zase voschnul, ale zároveň má furt zelený listy některý, takže si myslíme, že jenom voschly některý a že prostě obroste, že jako žije, protože původně nám ten buk
ten původní, co tady byl, tak voschnul a zašel hned. A tenhle ten teda podle mě vyžen nový listy. Dávám mu šanci, měl hezký kořenový bal, takže si myslím, že dobrý. Naše jedle si myslím, že přesazení, byť je to takovýhle velký strom, teď vyplaším asi kačera. Vidíte ho? Se furt s němu blížím. Ale jsem na něj jako od něj 3 metry, takže už se začínají zvykat. Kačery se teda bojí mnohem víc než kachna. Kachna je taková, že se méně bojí. Každopádně jedle naše, tak ta vypadá, že přesazení taky zvládla. Ty nový výhonky, a už se zvednul kačer už z druhé strany stromu. Ty nový výhonky, tyhle, které měla svěšený, tady teda na té pozitivičce zrovna svěšený jsou, ale tadyhle, podívejte, nádherný, napitý. Tady nahoře ty nový výhony teda jsou furt svěšený, ale třeba špička je krásná. Myslím si, že to přesazení jako zvládne. Samozřejmě může se stát, že ještě tak třeba 2-3 roky a najednou z ničeho nic odejde. Je to prostě starost o ty stromy, když se přesazují takhle jako větší stromy, vzrostlý a starší. Ale zatím přesazení zvládla. Tak doufám, že to zvládne i v budoucích jako letech a že neodejde, ale vypadá, že má pevný větvičky a zatím nezasychá, takže mám z ní radost. No a poslední novinkou z rostlin je tohle ta hezká cesmína panašovaná takováhle. Ta je úplně zvláštní. Já popravdě jsem ještě, já to takhle přistíním, ať ji vidíte, já jsem popravdě takovouhle hezkou cesmínu snad ještě neviděl, kdy má ty trny nejen do stran, ale i prostě po povrchu těch listů takhle jako zajímavě. Má zajímavý to panašování a já cesmínu chci, protože prostě do suchých vazeb nebo i když bych dělal vazby na kytice, na rakev a takový, tak prostě cesmínu potřebuju. A tato je prostě hezká. Takže s tím mám radost. Bohužel měli jenom jednu, ale my nepotřebujeme, aby úplně plodila, takže stačí asi jako jedna. A ono, tamhle kus od nás přes zahradu, tam mají cesmíny taky, takže si myslím, že úplně nepotřebujeme samičku a samečka. Tohle je, myslím, samička. No a když už jsme u cesmíny, tak cesmína je tady na konci zahrady a tady vám teda ukážu, když už jsem tady, tak vám ukážu sloupky. Máme je natřený už. Já jsem tady u toho nebyl. Byl tady u toho Milan s mým švagrem Fandou, ten to navařoval a já jsem byl se ségrou a s dětma pryč a my jsme si teda sloupky nechali zabetonovat, to jsme nedělali my. A švagr tady navařoval tyhle vingly, na který přijdou prkna, ty prkna vám taky ukážu. Teď tady máme tuhle tu síť, protože musíme nařezat prkna, navrtat díry, rozměřit, bude s tím ještě pakárna. Vlastně tohle byla úplně nejjednodušší část, ale pocitově už vlastně máme plot, nebo my ho máme, tvoří ho tahle ta síť teda. Ale máme sloupky a už pocitově prostě vidíme hranici pozemku, víme, kde nám zahrada končí a vypadá to prostě jako božsky. A za mě to teda dostalo už teď úplně nový rozměr ta zahrada. Byť ještě není jako kompletní, ale je to super. No a teď vám ukážu, tamhle máme pod střechou asi 2 prkna, tak vám ukážu, zbytek máme ve dvoře, tak tam nepůjdu, ale ukážu vám, co se dělo tamhle. V minulém vlogu jsem vám ukazoval vykopané díry tady mezi sloupama a máme tady nově obrubník. Myslím, že to už jsem vám neukazoval, dodělaný obrubník. Takže máme obrubník tady, máme obrubníky tamhle vzadu. Tam je do čtverce i jako dovnitř, protože tam přijde podlaha, tam bude okrasný ptactvo, velká voliéra. Tady se konečně dodělaly chodníčky, který vlastně tadyhle pak bude podlaha na tom, takže tady bude takový jako mírný schůdek. A dodělali se chodníčky, dodělali se tady záhony, já jsem tadyhle konečně ty záhony dosázel, tenhle už jsem měl dosázený, tady jsem to dosázel, tady přijdou pak tyčkový ovocný stromky, to jsem už říkal v minulém vlogu. A přibyl záhon i tady a přibyl tady chodníček a už je to všechno hotový.
Tady není úplně nějaká extra skladba rostlin, jsou tady nějaký afrikány, krásno očko, jsou tady laskavce a pak je tady sporíš argentinský a digitalis je tady a to je vlastně všechno. A pak vám ukážu, a tamhle jsou prkna na plot. My jsme vybrali z krajin nebo sámovaný prkna, který vypadají takhle. Jsou takový široký a říkali jsme si, že to sem na ten venkov prostě bude prostě patřit a tím, že kolem nás už není žádná zástavba, kolem zahrady a už to je jenom čistá louka, tak prostě, že to sem bude hodit. Samozřejmě je natřeme bezbarvým latem nebo něčím takovým a bude to super. Budou asi 4 prkna nad sebou a takhle to bude vypadat. Bude to takový, každý prkno trošku jiný, tak jsem na to zvědavý a moc se na to těším, až to bude prostě hotový. Ale nejdřív se musí prkna zařezat, natřít, navrtat, bude s tím ještě práce. A když jsem se dostal teda na tady tu stranu zahrady, tak vám tady ukážu, jak se letos daří týhlenství nádherný koprytině šarlatový. Mrzí mě, že ještě nevykvetla. Já jsem myslel, že už teď o víkendu pokvete, že vám ji ukážu už plným květu. Ale těch poupat loni třeba měla jenom, já nevím, do 10 květů a byla o půlku nižší, ale zase je tady prostě nahnojí novot krav, takže se tady fakt všem rostlinám daří. Za ní je tady popínavá růže, která taky roste jako blázen. Tadyhle koukám, co to na ní je. Fuj, pavouk! Tak to není žádný škůdce. Popínavá růže, která teda trošku pomrzla, takže ještě nejde do květů, ale ona každý rok kvete trošičku pozdějc. A tu chci, aby se takhle plazila až tadyhle nahoru někam. Tadyhle hned vedle ní zimoles, ten chci taky, aby se tady plazil tadyhle potom a potom tadyhle takhle, tadyhle totiž přijde štít, tak potom štítu. A to je poslední asi z květin, co vám jako ukážu. Víc toho zatím neroste a nekvete. No a to by bylo z dnešního vlogu všechno. Já doufám, že vám nepřišel úplně nudnej zase. Takhle jako prohlídka zahrady. Každopádně já teďkon ve středu odjíždím do Prahy a budu tam až do neděle. A myslím si, že za týden nebo za těch pár dní, až přijedu, tak se ta zahrada zase změní. A spoustu kytek, jako je před květem. A myslím si, že až přijedu z Prahy, tak za 14 dní vám ukážu, nebo vám natočím další vlog a už to tady půlka rostlin jako pokvete. Takže se na to těším. Takže to by bylo z dnešního vlogu všechno. Já se budu snažit vám natočit vlog z dílny. Nevím, jestli ještě teda uvidím, jestli stihnu teďko, ale teď mě toho fakt čeká hodně, nebo pak až ty trvalky, ty bych asi spíš vám natočil. A budu se těšit prostě u dalšího videa, jinak koukněte i na starší videa, protože jsem si všiml, že tím, že teď poslední půl rok se snažím vydávat fakt jako častějc, tak někteří moji sledující pravidelní, tak jsem zjistil, že ne všechny videa jste stihli jako zhlédnout, tak koukněte na starší videa. Teď vyšlo třeba recept na chleba, pak tam byl vlog ze zahrady předtím a hlavně jsem zjistil, že 80% mých sledujících jsou stále neodběratelé a já prostě mám málo odběratelů a přeju si jich mnohem víc, jo. Takže bych byl rád, kdybyste mi hodili odběr, dali mi like, napsali komentář, aby trošičku to podpořilo algoritmy a víc mi to moje videa zviditelnilo. A tak, to je celý, co jsem vám chtěl říct. Užívejte jara a krásného počasí. Mějte se krásně a páčko.